přišla SMS, zdolej sám sebe, to je víc než Mount Everest. Ego se neobejde bez hesel, podles přeskoč, hlavně přelez. Jsme generace, kterou žene stres, ramena máme všichni, zbytek sere pes. Řvou jenom malí kluci ve filmech, serem stesk. Leskne se budoucnost, nás zajímá jen ten lesk. Z mojich vrstevníků jsou už biznismeni, prsteny na prsteníku, i když biznis není. Mercedesem jezdí jenom, když jsou rodiče pryč. Kdyby jeho pes repoval, tak fakt napíše dis. Jsou to výletníci na oblak, po prvním prodeji za litr jdou už pro odznak. A já stojím klidně jako bankomat, pro prachy budem snad za chvíli i hajlovat. Nikdy. A pokud vím, nejsi cliffhanger, odlož tu skobu se sekerou, bacha na finger. Ať ti neopadne jako plán, měl si velký oči, věděl a česnul, teď si nula sám. Ale si do řití nevídou, z biznesu někdy čistý, čas je jich soud. Karma si vždycky najde cíl, ty co fejkujou výles nahoře čeká víc než 100 golfových holí, co tě bolí, když tě pošlou zpátky dolů do těch roklí. A i v tom volném pádu si jen blb zbaběle, co volá všem, ať zachrání jeho